Zdravím čtenáře a diváky serveru Smartmania.cz z Berlína. Stále se nacházíme na tiskové konferenci Sony, kde kromě vlajkového modelu Xperia Z3 došlo i na odhalení kompaktnějšího modelu Sony Xperia Z3 Compact. Jak již samotný název napovídá, tato novinka zaujme především uživatele, kteří touží po ultimátní výbavě a samozřejmě netouží už tolik po velkém displeji. V tomto případě je zde zastoupen IPS panelem, který má 4,6 palce úhlopříčku a rozlišení HD, což je naprosto dostačující. Z další výbavy můžeme hovořit o Wi-Fi, NFC, USB konektoru 2.0 a de facto celková výbava je totožná s modelem Sony Xperia Z3. To znamená, že srdcem smartfonu je též Snapdragon 801 od Qualcommu, jeho 4 výpočetních jader tepe na frekvenci 2,5 GHz, nicméně drobný ústupek se konal v oblasti operační paměti, která v tomto případě činí 2 GB, což je dle mého názoru stále dostatečnou hodnotou. Samozřejmě na zadní straně se ukrývá hlavní snímač, který má rozlišení 20,7 megapixelů, má naprosto stejné hodnoty, můžete tedy počítat s tím, že dokáže natáčet video ve rozlišení 4K a samozřejmě nechybí ani přisvětlovací LED diodka a koukáme, že i sekundární mikrofon pro redukci šumu taktéž nechybí. Fotografické funkce završuje čelní 2-megapixelová kamerka, ta potěší samozřejmě milovníky selfies, no a to je asi tak na krátký videopohled o Sony Xperia Z3 Compact vše. Mně se telefon velice líbí a zaujal mě už jenom díky své kvalitní konstrukci, opravdu hardwareu, který je napěchován těmi nejnovějšími a nejmodernějšími technologiemi a myslím si, že rozhodně svému novému majiteli ostudu neudělá. Já doufám, že se vám krátké video z Berlína a tiskové konference Sony líbilo. Samozřejmě budeme zjišťovat další informace o ceně a dostupnosti na českém trhu, o které se s vámi podělíme v dostupném článku, který najdete na našem webu. To je pro tuto chvíli vše. Já se s váma loučím a u některého z dalších videopohledů na viděnou.